Řekněme, že dostat se z Hongkongu do Londýna trvá letadlem bratru 12 hodin. My vám teď ukážeme nenápadnou ženu, která to jede na kole. Rozhodla se tak prý poté, co jí v práci přeřadili na jinou pozici, a to právě do Anglie. Projela toho už hodně a teď je u nás v Česku. Takže do Londýna to má fakt už jen kousek. Na cestu se Zuzana vydala v Hongkongu letos v dubnu. Projela mimo jiné Čínou, Kazachstánem, Tureckem, Bulharskem nebo Maďarskem. Kolo se tak pro ní stalo domovem. Tohle je obývák, tady mám spacák, stán, oblečení a ručník. Na své pouti chce Zuzana našlapat celkem 9000 kilometrů. Celá cesta má přitom charitativní účel. Výtěžek půjde na vybudování sportovního centra pro děti z ulice v Kambodži a také pro děti z Pákistánu. Zuzana Tortnová cestuje sama. Občas se tak už dostala do nepříjemných situací. Pronásledovali mě v Azerbajdžánu. Naštěstí jsem mohla rychle odjet pryč. To bylo opravdu strašné. Tu největší část cesty má Zuzana za sebou. Teď ji čeká už jen Německo a Nizozemí. Své putování by ale měla zakončit nejpozději do 30. října. V listopadu by totiž měla nastoupit na své nové pracoviště v Londýně.